vítám vás u nás v církvici. Od kolika lety zpíváte? Zpívám už od 6 let. S kým jste vystupoval? Vystupoval jsem ve skupině se svými staršími bratry. Jaké je vaše nejslavnější album? Moje nejslavnější album je Thriller. A co byste nám o něm ještě řekl? Je to nejdelší skladba a vydělala mi hodně peněz. Co se to děje?